Ahoj lidi, tady vás já, mého prvního videa. V tomto videu vám ukážu Shades of Fidget privátní server. Já už jako jsem to hrál, nevím, no, čtvrtčím, tak trošku se myslím to nejde. Tady mám postavu mojí, můžu ukázat, to je houby, ne, dojdou asi. To je láska, ale no, můžem si, ale vážně, já moc si to nedám. Jsem to neměl, to je to. To nejde, no. Jako Epic Event tu myslím můžu já nevím, no, já jsem to chvíli. To právě zpořádat, to zkoumáme na max, no, píším to do dokumentu, jestli nechcete na to, no, to se vám, oni jsou, padu na to značím, ale teď nemám jako, jo, jenom 11, počkat, protože je tady věž a nejdu tady fighting, barbarský let. Nejde, takže, no jo, a také můžete brát tady tenhle věc, jsem zjistil, což je byl. Jo, tak to znamená, protože vám to je tak jedna, a jako, není tam velká šance, protože jako, jo, není tam, jo, epic, double epic, no, byl jste další, něco. Jako, můžeme říct své arénu, no to XSu, napište mi koment, tak se jmenujete, jo, koment, a když mi napíšete, tak chcete, jako, jo, nemusí se mi, ale můžeme ukazovat, máme, dostaníka, epic, no, své, můžeme si změnit, ale teď asi ne, takže, no, počkej, ještě najít. No prostě jsem tady sám a tady, mohl bych, mohl. Asi si dáme jedno.